Ahoj, já jsem Luboš Arduino návodu a v dnešním videu bych vám rád ukázal dvě základní vývojové desky, dále připojení jedné z nich do počítače s Windows a na konci nahrání a úpravy prvního programu s blikáním ledky. Jak si můžete přečíst v našem článku na webu, vývojových desek je mnoho typů a každá se hodí pro jiný typ projektů. Já mám u sebe tyhle dvě základní desky, Uno a Mega 2560. Uno deska, v mém případě Arduino klon, je asi nejvíce používaná díky své příznivé ceně a také díky tomu, že většina prodávaných shieldů je určena právě pro Uno. Shieldy jsou speciální rozšiřující desky, které se vyznačují tím, že pro jejich použití je stačí jen zapojit přímo do Arduino desku a přitom můžeme používat všechny porty pro další zařízení. Tady mám ukázku shieldu pro propojení s LAN sítí, kdy doopravdy vidíte, že je to stejně velký, stačí to takhle zapojit do vršku a můžete využívat další konektory. Pokud nám však v našem projektu nestačí počet propojovacích pinů na Uno desce, můžeme využít desku Mega. Ta obsahuje až 70 propojovacích pinů oproti 20 na Uno desce. A když už mluvím o větších projektech, výhoda Megadesky je také ve velikosti flash paměti, tedy paměti programu. Ta je u Megadesky 256 KB oproti 32 KB na Uno desce. A teď si ukážeme, jak probíhá první připojení Arduino klonu do počítače. Otevřeme e-shop arduinoshop.cz, najdeme si desku Arduino a zde v popisku máme přímo ke stažení ovladače pro speciální čip na tomto klonu. Já si pro Windows stáhnu ovladače, které následně spustím. A po novém připojení už bude deska funkční. Toto si můžeme zkontrolovat, takže najedeme na počítač, dáme pravým tlačítkem Spravovat a ve správci zařízení se koukneme mezi porty COM. Já zde vidím, že moje Arduino deska není připojená portu COM6. Poté, co jsme úspěšně nainstalovali novou desku, můžeme pokračovat v tomto návodu. Jako další je otevřít si stránky Arduino.cc a stáhnout si zde nejnovější software. V tuto chvíli se jedná o Arduino 1.6.10. Já tedy dám pro Windows instalátor a zde stačí zmáčknout Just Download. Po úspěšném stažení stačí projít instalaci běžným způsobem a můžeme pokračovat. Po nainstalování se nám objeví na ploše ikona Arduino, kterou dvojklikem spustíme a v nabídce nástroje port si zkontrolujeme, že máme zvolený správný port. U mě je to COM6. Dále je zde ještě vývojová deska, kterou použijeme Uno. Nyní se mohu vrátit zpět do návodu a na konci si skopíruji do schránky obsah testovacího programu. Pokud tento program budu chtít nahrát, musím si ho nejdřív uložit, takže já si zde vytvořím například dnešní Ahoj světe. Poté si již program zkompiluje a nahraje. Zde v programu vidím, že na začátku nastavím ledku, která je standardně na Uno deskách připojena na pin 13 a tento pin 13 nastavím jako výstupní. Dále následuje podprogram blikání, který obsahuje vždy zapnutí ledky, vyčkání 2 vteřin a vypnutí ledky a počkání 1 vteřiny. A zde vidím, že v hlavní smyčce loop se vždycky zavolá tento podprogram, dále se počká půl vteřiny, zavolá se znovu a počká se vteřinu, aby jsme viděli, že se to chová nějak jinak. Můžeme si zde udělat změnu, že například zde bude tedy 2 sekundy svítit, poté pouze půl sekundy bude vypnutý a zde si změníme tyto časy pouze na 100 milisekund, aby jsme viděli rozdíl. Dám tedy znovu nahrát, počkáme, až se program nahraje a nyní vidím, že vždycky ledka dlouho svítí a na půl vteřiny zhasne. To je pro dnešní video vše a já se na vás těším příště.